ona, tak půl a půl. 1000 ona, 1000 může. Ale když je svatba, tak poslední den, tak on zaplatí a to stojí opravdu. Ona chodí od rána, celý den jsou tam jako pedažnice. Od rána 9 hodin ráno až do možná do 9 večer, ale nikdy není včas. 11 večer. Jo? A nevíme, co dělají celý den. A i oběd musíme vzít pro ně, jako brata vezme oběd pro ně. A ženich ráno chodí s klukami do hamamu se koupat se, pak má oběd s nima, jako asi 10 kluků s ní. Mají oběd, pak mají siestu, až 7 hodin přijede holič, stříhá mu vlasy, sprchuje se znova, vlasy, holí se, a pak musí uvolnit a přivlíkat se. On dělá jako princ, nic nešá, jenom stojí tak. Jenom stojí, vydají mu všechno, přivlíkají všechno, tradiční nebo moderní. A pak auta, musí luxusní auta pronajmout nebo kamarády, hlavně, že v letě jezdí hodně Tunisanů, žijí v Evropě, tak mají luxusní auta. Frajera samozřejmě a odvezu ženicha a jde pro nevěstu. A pořád má spožděný nevěstu, jo? A to samozřejmě hosti chodí za ženicha nebo chodí za nevěstu na večeře zase a pak setkají se spolu, může být dohromady 1000 lidí před domem nebo taky v sále, jako obrovská sále. Ty sály, například když jsme dělali ráno sport Kantau na levé straně, tam jsou obrovské všude, v Hamametu například vedle Nesry, jsou obrovské sály, které stojí nejméně 3-4 tisíce dinárů. Na pár hodin to prodají, mají jenom ty sály a to je moc drahé. Někteří v hotelech může stát 7-8 tisíc dinárů, to bohatý lidi a tak dále. A i když nemají, někteří dělají frajera jako počí lidi a potom vrátí to poslat. Jo? A pak všechny jsou tam, dostanou takové drahé sladkosti, pity, zmrzlinu, poty, všechno a tak dále. Jenom poslední na svatbu může stát 10 000, 12 000 dinárů a tak dále. A pak problém, když spí spolu poprvé, není pana. Ja? Tak, snad vyhodí. Je to tak, stalo se to, ale málo. Je to málo stalo se to, ale jak jsem říkal, někteří dělají, chodí k doktorovi zažít, nebo taky někteří souhlasí, nevadí to, nebo řekne mu, někteří jdou, říkají, že byla náhoda, nebo někdo násilný strajda, nebo bratranca, nebo někdy. Kluci, pro nich taky to studa, ženich taky pro ně, protože utratí tolik lidí, měl radost, všechny ví o tom, že vzal takovou nádhernou ženu a pak rozvede se hned. A ty to nemusí nikomu říkat? Musí to může nechat pro sebe. A někteří nevydrží. Oni si užívají a... Někteří nechají to na stále i tomu, že věří, že to bylo. No, někteří jako vydrží, nebo vyžívají to týden, 2 měsíce a potom říká stačí. Už jakože máme problémy a neříkají, že nebylo. Ale když se rozvede se, tak problém, že potom je to problém. Ale normálně jako málo kde. A když teda on se ten muž rozvede, a když by se chtěl znovu oženit, tam musí se dělat takovou příšernou svatbu, to by stojí znovu? Ne, po druhá už ne. Druhá už nemusí? Už tam má příležitosti, nebo jak říkat. Jako že už teda utratil peníze, po druhá málo kdo se oslavuje tak. Jestli on je rozvedený, a ona poprvé, tak jenom ona oslavuje jeden den, jinak svatba podepíše. Ale u nás je málo kde. A hlavně u nás teď ty mladí, hlavně kteří chodí na fakultě, oni jsou zamilovaní, chodí spolu na tajnu. A pak se vezmou. U nás například vidím ty mladí, možná ví taky, že možná žijete spolu, nechte manžela. To jsem slyšel poprvé u vás v Česku. Já neznám. U nás když dva žijou spolu a sousedi zavolají policajti, tak jsou ve vězení nejméně na měsíc. Nejméně rok. Ano, rok. Ano. Ne, pro vás někteří máte děcka a nejste manžel, jako nemáte, ale u nás ne. Žena je žena. Když dva žijou spolu a taky když chtějí pronajmout dům, musí ukázat, že mají oddací list. Jinak ne.
chlapi, studenti pronajmají děti sami a holky sami. No, si nakreslí. Pojďte, prosím. Chtěl bych 300 lidí v rodině a ona nám to někdo zaplatí. Hinovník tam na druhé straně a z toho se máma to se nechá s vodou nebo čajem a to potom vypadá jako bláto. To se dá na dlani, jenom na dlani, nebo jak vidíte tam nevěsta na noze, tak vidíte nohy. Noha, nebo na ruce tam nosí rukavice. Ale to je ta hedna, vidíte? Jo, tady. V místě, vidíte, znice tam černá skoro, tak to je ta hedna, kde se nechá z vodu, to je vypadá jako blato. Se dá na dlani, nohy taky někdy na vlasy a pak nosí takové rukavice, volná rukavice, nebo stačí latku, starou latku a to musí nechat nejméně 6-8 hodin, jako celou noc. Jsou světle, které jsou takové oranžové, nebo červené, nebo taky černá, tmavá a tak dále. A henna, to není, co vám nabízí v hotelech, to tetování a tak dále. Ne, to není henna, oni kecají, říkají hennu, protože vy znáte to slovo. A ne, henna, to, co mají nevěsty, si viděli jste na dlani, nebo nohy, nebo vlasy, ale tetování, co máte vy, nebo nevěsta má hennu tady, ale na druhé straně, nebo na ramena má takové černé tetování, tak to je harpus. Harpus to je taková tekotina a to je, nevím přesně z čeho je, ale to nakreslí, co dělají pro vás, nabízí za nevím kolik peněz, to není kvalitná, to vydrží možná pár dní, 2-3 dní, týden, ale to mají nevěsta u nás domácí, tak vydrží jako hedna měsíc. Jo? Tak nevěsta, jak vidíte, maluje nohy a ruce. No ale tam tak asi nebyla hedna. Prosím vás, dejte si čaj nejdřív, máte čaj? Pro mě to je zvláštní čaj. Tak proto nic stane, to pro turisty jen. Jo? Posaďte se, jestli chcete tam, jak vidíte, to stále. Čem ty se lepší. Pojď se sednout. Jo? Počkej, ne, dobré, já dám pauzu. Výborně, bych chtěl kopii domů. To je matový čaj, jak jsem říkal, kteří by ptali, tak to je ten zelený čaj, slabý, zelený čaj. Víc říkáte matový, ale to je matový, co to znamená? To znamená zelený čaj a to se nechá zmát. A my u nás roste skoro celý rok čerstva, někteří osušené to dají dohromady, mají dohromady. Čili je to pomíchané. Ano, pomíchané. Právě proto, když půjdete odpoledne, se chcete do magazín generálně nebo v Medíně, tam, kde jsou trhy a tak dále, prodávají sáčky, takové malé sáčky, zelená. A francouzsky je to napsané T-ver, jako T-ver na francouzsky, ale píše se T-ver. To znamená zelený, nebo vedle je to máta, když to mont, mente, jako máta. To se nechá dohromady, nejdřív se vaří ve vodě čaj a potom dáme mátu, čerstvou nebo taky je to trošku červený sáček malý a je to napsáno francouzsky Thé rouge, ale píšeme Thé rouge. To je ten silný čaj. Ten silný čaj červený, je to skoro černý a to piju hlavně turistana kavárna. Jako kavárna, kde sedíme my jenom ty chlapy na ty turistice, to opravdu moc silný čaj je to doma. A to pořád je sladý moc, turistana sladý moc. Když chcete jako bez cukru, to je divné. Jenom možná v hotelech jako nabízí bez cukru, jako nemoc sladký. Ale všude, kde se vaří čaj, to je sladký. Taky kolikrát viděli jste ruka Fatiny, to vidíte na ty obrázky, nebo ryby.